No to jdu už. Tak vy už jste tady dneska. Tak já makám zas od pěti na šutě. A vítám vás u novýho vlogu. Tak jdeme na to. Tak já vám ukážu sváry, ať mi je můžete zkritizovat, vole. Ale momentálně pracuju na Vítěvo bezpečí. Tady to jsou patky na 6-bodový pásy. Yes man. Samozřejmě, že jsem to první dělal na Vítěvo straně, protože když by se mi to nepovedlo, tak aby se to urvalo s ním. Jo. Pokračujem, vole, mě bude končit dovolená, píču, já se neudělám vůbec nic, vole, jedem, vole, tady musí lítat všechno, vole, všechno tady musí lítat, škodovka musí být hotová za týden, vole, pustit tam nějakou strašně divokou rockovou muziku a jdeme dál. 4 válce, pořád málo, i když turbo všechno dalo, radši 8 v atmosféře, to ti pak pěkně přejede. Hoši, už se sem musí chodit v pantoflích, pičo. Pědo, jak mi tady našlapeš. No vole, stejně se sem nevejdu, vole, sám, jak se tady pak můžou vejít dva lidi. No, přivaříme to tím novým CEOčkem, když mi to jde, když mi to jde. Uděláme si bodí. Podíky se provařily a teď to dovaříme. Jako fík. Jsou echt sváry. Echt gold. Tady ten už echt není. Já, vole, jak jsem vždycky zvyklý na tu samozatmovací kuklu, tak čekám, až se to, vole, roztmaví, vole. Je píčo. Tak, už jsou přivařeny všechny 4 držáčky. Já si myslím, že ty sváry jako nejsou úplně tragický, jako jo. Hlavní je, že je to, vole, provařený. Což je krásně vidět. A myslím si, jo, i tam vlastně nevidíte. Myslím si, že jako... To je cajk, vole. Prostě ty sváry jsou cajk. Není to úplně ono, ale vzhledově, funkčně je to ono. Something I regret. Don't blame me. Just strike the match and walk away. Let me in. Let me in. It stops seeming.
Evropšani, musím tady doladit ten sráčorios skurvený. Takže překytováno, pak zabroušíme a pak znova. Tak, a teď se ukáže, jaký jsme klempíři. Když jsme všechno tuhle sto dělali bez blatníků. A schválně si tam ten blatník bude pasovat. Já jsem tady musel ještě obrousit nějaký sáry, co určitě budu překážet. A tady ten plíšek musím vohnout víc tam. Tady ten zase víc sem, možná ho budu se zaříznout, ještě nevím. Takže tady to se vohne ručně. A já to na to zkusím. No hned to zase vypadá o něco líp, že? Co? Ne, tady ještě něco překáží, vidíte tu škvíru. Takže tam to budu muset dodělat, každopádně ale na díry to zrovna sedí. Tady, dá se říct, že i tady. Tady je vohlej ten spodek, to vlastně víme. Ale jo, ono se to tam nějak... Ono to docela i sedí, ty vole, poši. Jsem rád, aspoň že ta pravá strana, uvidíme ještě tu levou, ta bude asi horší, i když vlastně ta bude lepší. Takže to nejhorší je vlastně za námi, co se blatníků a spasování týče. Jenom tady doladím tuhle tu škvírku. No, sloupnu samolepky, bohužel. Tak, samolepky jsou dole a musím říct, že jako lakovali jsme to echt, jo, podívejte se ten les. A tady to jako nesloupli ty samolepky, jo, to, tu barvu, ta na tom prostě opravdu drží. Tohle vlastně byl původní návrh designu. Jo, vlastně pak se to přesně takhle tím B vždycky schovalo. Jo, tady to O, vlastně to na to úplně přesně padlo. No, takže, jo, tady vlastně jak se nám to takhle loupe, to je vlastně jako všechno v cajku, no. To tak bylo myšlený. Jo, protože my jsme jako lakovali, jo, to bylo strašný obstrukce, prostě čtyřikrát plnič, jednou bílá barva, potom černá, vole, ono to má jako takový chytlavý účinky, a brousili jsme minutu, kousek, pak jsme prostě dali tu vrchní barvu, sedmkrát lak, jo, aby to hezky steklo, jo, no, jak to podteče, tak tam vlastně je prostě půl centimetru lak, prostě vrstva. Bohužel, no, dopadlo to takhle a takhle už se to nenalakuje, no, jo, takhle, blbě. To state my case, I hold my tongue. I know I say something I regret. Don't blame me. Just strike the match and walk away. Takže teď akorát odjel kluk, co mi přivezl ty zadní unašeče s iskotoučema. Vlastně. Takže paráda, jo, musí to být prostě nějak upravovaný, nějaký, vole, díry a takovýhle věci prostě, jo, takže tak, to je to, co přijde dozadu, tam máme teďka vlastně provizorně prostě, jenom aby drželo to kolo, takže za to jsem moc rád, konečně, jinak jsem od té doby neudělal nic, a za chvíli končí den, vole, začíná noc, vole, trošobo, sám zapomněl říct, že tady mám návštěvu z Moravy, jo, a víte co, znáte ty jejich pracovní podmínky, takže 4 odpoledne, tak jsem teprve přišel. Jo, to oni tam na Moravě dělají běžně, no, že jako začnou třeba ve 4 a jako v 4:30 už končí, většinou, jo. A začnou si dělat takové píčoviny, no. Fušky, vole. Tady, vole.
No, tak pak mu dáme o to do horší práci a on už zítra bude nastoupený v 6. Hoši, ještě jsem se teda rozhodl, nebo prodiskutovali jsme tady víčko nádrže se Strecem, Subaristou, že to zavařím. Nebudu nic jiného vymýšlet, zavařím, zahladím. A ulehčím si malinko práci, našel jsem si tenhle řezný kotouč přesně o té velikosti. Podle toho si to, ano, Subarista, Subaru. Podle toho si to vyříznu. A je to ne, vole. Můžeš být blbej, vole, a musíš si mě poradit. No a dám tam nějakou, nevím, co to je. Jednička to nebude, no i když možná to je jednička plech. Tak jo, jdem obrýsovat. Tak, víčko zavařený. Takhle, jsem říkal, když by ty sváry byly přesně daleko od sebe, tak by to vypadalo i dobře, když by se to jenom přebrousilo a stříklo, vole. A tady ten, tam to nemáš, tam to máš. Ten to všechno překytuje. I toto, i toto, i toto, tamto, tamto. Natáčíš. A ještě tady je další pomocník. A dělá si zase stromečky. Tady ten dělá kytičky. A holubičky. Ano. A to je pro dnešek všechno. Sdílet. Palec nahoru. A mějte se krásně. Čau. Just take my case. I hold my tongue. I know.